Nazdar lidi, já jsem Triple X a vítám vás u takového mimo videa informačního, který se týká toho, že končím na tomto channelu. Ano, končím na tomto channelu, ale nemyslete si, že končím se všema let's playema na YouTube a konkrétně, ale přesouvám se na nový channel. Ano, přesouvám se na nový channel, který bude v popisku videjka. Video je teda, vidíte tady jako upoutávku. A proč? Protože chci natáčet jenom gameplay, let's play už ne. Gameplay jenom na Counter-Strike 1.6 a na Terrarii. A let's play už mě prostě nebaví, navíc všechny se mi sekají. Sport se mi sice tolik nesekal, ale mám s tím taky problémy. Minecraft i World of Warcraft se mi sekají, takže proto to nebudu natáčet a to. Takže tak. A ještě bych vás chtěl... Ne, o tom bude až další video na tom informačním, na tom novém channelu. Takže nový channel budete mít v popisku videjka, rozhodně tam dejte odběr, protože protože to bude vlastně pokračování tohohle z toho channelu, akorát s gameplayem a snad se nezlobíte a že nejste naštvaní, že už nebudu dělat let's play na Minecraft, World of Warcraft nebo Sport. Když by o to byl vážně velký zájem, tak bych zkusil nějaký ten let's play nebo gameplay na Minecraft natočit a tak. Takže nezapomeňte se tam teda podívat a to by bylo všechno pro tohle informační video a uvidíme se teda tam u nějakého gameplaye. Takže mějte se, nazdar.